Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás na věšteckém polštáři. Mám tady už rozložené karty hvězdné poselství. Samozřejmě to je balíček karet, který si můžete objednat na Gamecrafter. Je to můj výtvor. A dá se použít k rozličným výkladům. Dnes se podíváme vlastně opět do pole našich snů a dostáváme tady informace k tomu, abychom své sny lépe pochopili. A tyto karty jsou taková vodítka vlastně, tak uvidíme, co nám k těm snům řeknou. Stanov si jasné priority. Takže to je první karta. Zdá se, že k tomu, abychom porozuměli svým snům, tak potřebujeme mít vnitřně stanovené jasné priority, protože potom ty sny můžeme lépe k těm prioritám vztahovat. Pravda je, že to není ten přístup, kdy ty sny promlouvají sami, ale my si vlastně můžeme říct, na čem budeme pracovat v rámci těch našich snů ve smyslu, jaké informace z toho budeme získávat. Takže pokud si dokážeme stanovit jasné priority pro sebe, že třeba ku příkladu budu chtít vědět, co můžu udělat pro svůj vztah. To bude moje téma. Tohleto téma si zvolím jako to jedno a jediné, které teď budu řešit a budu týden 14 dní sledovat, co se mi zdá a v těch snech, na které si budu rozpomínat v průběhu, budu vlastně hledat nějaké symboly, náznaky, které se vztahují k tomu mému tématu. Je docela dost možné, že ty sny se toho nebudou vůbec týkat, nebo že jenom v jednom z několika snech, v jednom z několika snů bude nějaká zmínka nebo nějaký odkaz, ale protože vy máte jasně stanovené priority, co hledáte a za čím jdete, no tak se vám to samozřejmě hned spojí. Když ty priority stanovené mít nebudete a budete si, pojedete si několik linek, tak je docela dost možné, že ty informace v tom začátku mylně interpretujete, anebo že se vám ty informace budou hůř hledat. Je to jako, kdybyste k tomuhle kroku měli přistoupit až po nějaké delší době, až po nějaké zkušenosti, kdy si to ohmatáte, to prostředí těch svých snů, tak možná pak byste mohli přistoupit k tomu, že pojedete víc linek. Ale třeba ze své zkušenosti mohu říct, že ani já nevolím nikdy víc linek, že zvolím také jednu, kterou jedu. A jsou i místa, kdy prostě odložím svoje plány nebo odložím ty svoje priority a nechám, aby se v těch snech dělo, co se dít má, bez ohledu na to, co já si přeju, co já chci, jaký je můj záměr. Protože někdy to pole těch snů my tou naší prioritou, tou naší objednávkou ovlivníme, že ty sny pak nejsou svobodné, takže je hodně důležité, i když mám stanovené priority, umět z toho povodstoupit, třeba si říct po 2-3 týdnech, tak a teď dost, teď prostě nebudu nic v těch snech sledovat, nebudu se v nich vůbec přehrabovat a dám si nějaký čas na to, abych od těch snů si dal pohov. Podíváme se, co by mohlo být chytákem pro vás. Potřebuješ na životní cestě bratra, který kráčí s tebou? Tak,
protože to máme v pozici toho chytáku, hodí mi, že já nemusím nikomu vyprávět svoje sny, nemusím s nikým sdílet, o čem se mi zdálo. Chodí mi tam, že nepotřebuji nikoho, kdo by mi vyjasnil, o čem můj sen je. A co si myslíš o tom, že se mi zdálo, že ne, to není potřeba. To vás zavede vlastně úplně někam jinam, protože pouze vy víte, jaké máte priority, vy víte kontext těch informací, takže si jenom tříbíte, jenom si hledáte tu nitku toho vašeho osobního příběhu, který žijete, a k němu si přiřazujete ty informace. Takže nemůžete vlastně po někom chtít, aby vám dal nějakou radu nebo pomůcku. Spíš mi přijde, že tak, jak si budete přidávat na tu nitku ty věci, ty záležitosti, že se vám ten obrázek bude skládat sám. Že ani byste se neměli možná snažit o to vykládat to, ty symboly, protože buď jsou jasné, anebo ne, a pak si počkáte na další střípek. Je to jako v podstatě skládání pucle. Tenhle týden mi přišel tenhle střípek do mýho příběhu a další týden vám přijde druhý střípek. Je to nějaký proces, kterým procházíte. Sny bývají hodně procesní a mění se vaše nastavení, a v tom, co se mění, je smysl, nikoli v té jednotlivé věci. Něco jako kdybyste přeskakovali nebo chtěli pořád ve filmu mít drama, pak byste zjistili, že drama nevystavíte, nebo že tam nebude žádný vrchol, že vlastně taky musíte střídat určité záležitosti, principy, aby se to vyprávění poskládalo dohromady, aby to mělo nějaký vrchol, aby to mělo nějaké zakončení. Rozumíte mi? Takže i v tomhle tom vašem osobním hledání těch informací ve snech musí být pokora, trpělivost a také snaha nezveličovat určité věci nebo informace, které dostáváte. Potřebuješ na životní cestě bratra, který kráčí s tebou jako chyták? Mně to tam chodí jako podmínka, že vlastně já bych si neměl dělat žádnou podmínku v tom, co by měly ty sny sdělit. Že toto není podmínka, to je moje priorita. A pokud tam není žádná informace, pak i ze snu nemám dostat. Tak. Ještě se ladím, jestli tu je něco. Přijde mi, že takhle je to všechno. Nechám to takhle být. Ještě si tady ale cítím, že mám s vámi chvilinku pobít. Ne, je to opravdu všechno. Tak čekal jsem, jestli přijde ještě nějaká informace. Je to už zavřené. Takže doufám, že vám tyhle informace pomohly. No a já se budu těšit na viděnou příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerahová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mohosešová, Libušan, Gohová, Simona,
Ondráčková, Jana Pisotová, Petra Razumová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žůrková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně. Thank you.